den, opět jsme pro vás připravili další díl Středočeských novin. Kromě jiného jsme sledovali, jak se kladenská nemocnice odráží ode dna a zjišťovali jsme, jak chce Středočeský kraj předejít budoucí hrozbě nedostatku pitné vody. Oblastní nemocnice v Kladně má patrně nejhorší časy za sebou. Středočeský kraj ji zachránil na poslední chvíli, v okamžiku, kdy už téměř neměla na výplaty. V kladenské nemocnici se blízká na lepší časy. Kraj do její záchrany už investoval 410 milionů korun a pomáhá i s novým přístrojovým vybavením. Nemocnice sice musí šetřit, ale zároveň je třeba přidat v oblasti příjmů. A to bez moderních technologií nejde. První vlaštovkou se stal z brusu nový CT přístroj. Je to důležitá pozitivní zpráva, že se kraj teď nejen daří nemocnici oddlužovat, ale že se vypořádáváme i se starými dluhy. Je tu nové CT, na které se čekalo. Ten 13 let starý přístroj už vyžadoval opravdu každý týden téměř nějaký zásah. Byla velká obava, že přestane fungovat úplně. Samozřejmě objeví se to v příjmech nemocnice jako takové. My musíme dělat opatření nejenom v oblasti výdajů, kde šetříme každou korunu, ale musíme investovat, aby jsme navýšili příjmy nemocnice. Já jsem přesvědčený, že na číslech už dneska můžeme doložit, že se ta situace zlepšuje, ale bez podpory zakladatele Středočeského kraje a bez dobré vůle personálu bychom se nepohnuli. Zatím to vypadá dobře. A dobře vypadá i další plán nákupu nových přístrojů. Těšíme se na příštím měsíci na další rentgen, na další sonografické přístroje, na další přístroje v oblasti operačních technik, budeme pořizovat nové laparoskopické věže, endoskopické vybavení. Kladenská nemocnice se prostě odráží ode dna, ale k úplné konsolidaci a trvale udržitelným výsledkům povede ještě dlouhá cesta. Věra Dušková, Televize Praha. Teď nás čeká přehled krátkých zpráv a po něm se můžete těšit na další reportáže. Středočeský kraj podal oznámení na jednoho ze svých úředníků kvůli podvodu při nakládání s bankovním účtem kraje. Pracovník odboru dopravy je podezřelý, že posílal platby z účtu dvakrát, jednou správnému příjemci a podruhé na svůj soukromý účet. Kraj takto přišel o 1,9 milionu korun. Výsledky voleb ve Středočeském kraji vcelku kopírují celostátní průměr, i když některé odchylky najdeme. O něco menší zisk zde zaznamenalo hnutí ANO, 28,66%. Více hlasů naopak dostala ODS, 12,93%. Oproti celkovým výsledkům je ve středních Čechách silnější i Pirátská strana, a to až o 3%, stejně jako Starostové a Nezávislí. Naopak KDU-ČSL by se podle středočeských výsledků do sněmovny nedostala. Hejtmanka Středočeského kraje se vrátila z Washingtonu, kde se věnovala možnostem obchodní spolupráce mezi Českou republikou a Spojenými státy. Hejtmanka povede českou obchodní delegaci, která se bude účastnit americké vládní konference o globální investiční síti investičního summitu Select USA 2018. Letošní rok je poměrně deštivý, ale je to spíš výjimka. Vody v krajině dlouhodobě ubývá. Do budoucna je ohrožena hlavně hustě osídlená metropolitní oblast Středočeského kraje. Řešením je spolupráce s Prahou. Memorandum o spolupráci mezi Prahou a Středočeským krajem, které už schválilo zastupitelstvo Středočeského kraje a Rada hlavního města, reaguje na současnou nepříznivou situaci nedostatku atmosférických srážek. V budoucnu lze přitom očekávat mnohem četnější výskyt období sucha a tím i negativní dopady na jakost a dostupnost vodních zdrojů. V současné době už je několikátý rok velké hydrologické sucho. Přitom Praha je zásobována ze dvou základních zdrojů, ze Želivky a Skáraného, a oba tyto zdroje jedou na plný výkon, takže je možné těmito zdroji zásobovat velkou část Středočeského kraje, té pražské metropolitní oblasti, ale musí se tam udělat technická opatření, aby bylo možno tu vodu tam dovést. Napojení na pražský vodárenský systém znamená to posílení vodovodních řadů, vybudování vodojemů, vybudování čerpacích stanic a pak následně vybudování přípojek. Memorandum o spolupráci je přitom cíleno jak na zajištění zásobování kvalitní pitnou vodou okrajů hlavního města a jejich rychle rostoucích satelitních oblastí, tak i na zkvalitnění tzv. Přítokových vodních toků ze Středočeského kraje, jako je například Rokytka anebo Botič. My se s Prahou domlouváme na tom, že bychom formou vybudování nových čističek odpadních vod nebo
posílení a zkvalitnění těch stávajících, takže bychom pomohli vylepšit zásadně čistotu vody v těchto tocích. Zastupitelstvo hlavního města Prahy bude o společném memorandu se Středočeským krajem ve věci zásobování pražské metropolitní oblasti pitnou vodou a zkvalitnění povrchových vod hlasovat v listopadu. Pokud jej zastupitelé schválí, pak jako první bude zpracována projektová studie a na jejím základě dojde k výběru prioritních projektů a stanovení konkrétních termínů pro jejich faktickou realizaci. Milan Řepka, Televize Praha. Benešovská nemocnice otevřela nové oddělení následné péče. Jeho moderně vybavené zázemí bude sloužit několika desítkám pacientů. Příjemné pracovní prostředí zároveň nabízí i lékařům a sestrám. Zbrusunové centrum následné péče bylo otevřeno v Benešovské nemocnici. Léčí se tu lidé, kteří postoupili nějakou operaci anebo chronicky nemocní starší pacienti. Je to určitě důležitý krok směrem k moderní zdravotní péči. Samozřejmě jsem rád, že se tady výrazně zlepšily podmínky i pro všechny lékaře a zdravotní sestry, protože to je také důležitá podmínka, aby péče o pacienty byla co nejkvalitnější. Je výborné, pokud nemocnice typu Benešovské nemocnice, kde je celý spektrum péče, má zároveň velmi kvalitní zázemí následné péče a nemusí tak lidé pobývat na akutních drahých lůžkách, ale můžou se kontinuálně přesunout na následná lůžka. Rekonstrukce bývalé střední zdravotní školy, která na místě dnešního oddělení následné péče stála, rozhodně nebyla jednoduchá. Když jsem přišel na první kontrolní den někdy v průběhu března, tak jsem nevěřil tomu, že z toho dokážeme udělat takovouto stavbu a takto krásné oddělení pro naše pacienty a pro náš personál. Střední zdravotní škola odešla někdy cirka dneska už před téměř třemi lety a dva roky ten objekt ležel ladem, takže ve své podstatě jsme šli do prázdného vybydleného prostoru. Oddělení následné péče je vlastně pouhým začátkem celkové modernizace Benešovské nemocnice. Chystá se tu ještě otevření zrekonstruovaného dětského oddělení a rekonstruuje se lékárna. Rádi bychom ještě do konce roku stihli přestavbu gynekologických, respektive porodnických sálů a rádi bychom ještě v letošním roce zvládli také rekonstrukci mezioborové jednotky intenzivní péče. Do oddělení následné péče investoval Středočeský kraj částku 35 milionů korun. Tomáš Mladějovský, Televize Praha. Malebná krajina brdských lesů byla po dlouhá léta jakýmsi tajným rájem houbařů. Jenže to mělo malý háček, svůj košík museli naplnit rychle, protože v 8 hodin ráno začaly ostré střelby. Dnes už je ale tento vojenský výcvikový prostor minulostí. Brdy vlastnila po dlouhá léta armáda. Vojenský výcvikový prostor tu byl od roku 1952 dlouhých 40 let. Ojedinělá krajina plná lesů, tak byla turistům i houbařům uzavřena. V roce 2016 vojenský újezd Brdy zanikl a na jeho místě vznikla chráněná krajina oblast Brdy, která se postupně očistila od nevybuchlé vojenské munice. My jsme rádi, že se především otevřeli, protože byl dlouho tlak, aby to zůstalo veřejnosti uzavřeno. Já jsem zastáncem toho, abychom přírodu před lidmi. Zároveň si nemyslím, že když se Brdy otevřely, že by tam přišly nějaké dramatické davy. Myslím si, že tam chodí lidé, kteří tam tak trošku přes zákaz chodili i v minulosti. Vidím jako nejrozumnější nějakou variantu kompromisu, to znamená, aby prostor byl otevřen, ale aby byl taky dobře hlídán ochranáři a tedy nebyl devastován. Brdská vrchovina, nazývaná také Brdy, je pohoří, které se táhne v délce téměř 80 km severovýchodně a jihozápadně mezi Prahou a Plzní. Vyskytuje se tu 10 kopců vyšších než 800 metrů. Brdská flora i fauna jsou naprosto ojedinělé. Charakterem připomíná Šumavu, to znamená, když se dostanete do té oblasti nad 750 metrů, tak se dostáváte do vřesovišť a je to opravdu zajímavá podívaná a nádherné pohledy. Místní nemají tedy nic proti turistům, ale rozhodně se brání jakékoliv nové výstavbě. 100% my jako místní bychom nechtěli, aby vyhrál nějaký development a aby teda prostor byl, se změnil v nějakou rekreační zónu. Stejně jako Krkonoše nebo Orlické hory mají i Brdy svého vládce, jejím duch Fabián, který sídlí na vrchu Velká Baba. Název Brdy pochází od slova brdo, což znamená zalesněný kopec ve tvaru tkalcovského hřebene. Věřme tedy, že jeho pomyslné česání turisty bude jen opatrné a laskavé. Tomáš Mladějovský, Televize Praha. Pokud jsme vás nalákali do brdských lesů, tak šťastnou cestu a příjemný pobyt. Hlavně ale nezapomeňte na příští díl Středu českých novin. Na viděnou.